hromadné nehodě. Tato hromadná nehoda je v technickém terénu, uvidíte zásah složek i podvěců, představí se vám i člen horské služby, budou tam záchranáři hasičského sboru, libereckého i hradeckého. Uvidíte práci právě zmiňovaný a několika jsou vidět nevěkolika 50, který donese do nepřístupného terénu kromě materiálu potřebného do záchranu i další vybavení. No, co tam bude za speciál? Jaký to se mu podaří, v podstatě to ukázka hromadné dohody, 350 metrů, v tom životě na místo hasičů, protože se v reálu málo kdy stalo, když bývá to, že naopak na místo právě záchranářských vrtulníků. Postupně tedy jsme helikoptéry, které budou nejen zachraňovat zraněné a propálit do prostě celé doby navážet techniku a materiály. V podstatě máme větší příležitost na jednotlivé helikoptery jsou velmi složitou akci integrovaného záchranného systému na vlastní oči a bezpečí. Tak teď tohle je Sokol a zatím Eurocopter.
a v každém zásahu se mě něco komplikovat. Při technické závodě a bylo to vždy tak, aby nedošlo k vlastní